krásky, vítám vás u dnešního videa. V dnešním videu se dozvíte něco málo o Matýskovi. A dneska to je tak teda můj mazlíček. On tu se mnou ale nebude, protože se mu tu nalíbí. A když bude spinkat, bude to fajn. Takže lehni. Tak jo. Začnu otázkama. Jaké má tvůj mazlíček jméno? Takže jak jsem říkala, jmenuje se Matýsek a právě zase utek. Tak. A jaké je plemeno? Doma, kočka domácí? Asi tak. Jak dlouho svého mazlíčka máš? Matý, kolik ti je? Ježiš. Ale bude to už tak asi 7-8 let. Možná. Kam jdeš, pojď sem. Matý. Majzal, musí pod postel. Asi... Rok 2007? Možná? No, možná 2007. Nejsem si jistá, možná bude starší. A někdy v letě asi to bylo. Jak se ke svému mazlíčkovi přišla? Tady na vesnici někdo měl zrovna koťátka a já jsem přišla prostě nějaký vybrat. Mám Matýska. A jak starý je tvůj mazlíček? No, jak jsem říkala, jak 7-8 let. Nějak tak to bude, já fakt nevím. To bych si možná ale mohla pamatovat. Docela důležitý. Ale bohužel. A jaké nejkurioznější vlastnosti tvůj mazlíček má? Je to magor? A občas, já nevím. On se chová občas jako pes, že prostě trhá věci jak pes, nebo no, když vezme když mu dáme třeba kus masa, tak on ho vezme a začne ho prostě jako cupovat jak pes, prostě nevím, on je divnej. Co pro tebe tvůj mazlíček znamená? No je to můj mazlík, je to prostě je to takový moje miminko, o který se prostě starám a mazlíme se spolu. On se teda nechce mazlit, ale já se mazlím, aspoň já se mazlím a prostě je to člen rodiny, tak prostě tak. Jaké má tvůj mazlíček přezdívky? Matulín, Matez, říkáme mu Šmejde. já nevím, co ještě. Dobrčku. Matez, Matulín, Matýsek. Tak nějak. Jaká je oblíbená činnost tvého mazlíčka? Spánek? Jídlo je na prvním místě. Jakmile jde o jídlo, prostě jde jenom o jídlo a nic jiného ho nezajímá a to je hodně často. Jaká je vtipná příhoda s tvým mazlíčkem? No vtipná, moc vtipný to možná nebylo, ale prostě já jsem ho pustila jsem ho domů, ne, zapomněla jsem na něj a pak jako ho hledám a najdu ho v kuchyni na lince, jak nám, že ožírá kuře. Takže, no, nevím, jestli to bylo moc vtipný, pak jsme byli bez oběda. Jaké je oblíbené místo v domě, které má tvůj mazlíček nejraději? Asi pod mou postelí. Tam spí pořád, teďka jsem vzala to taky. Pak z druhé strany tam má polštáře, tam na tom spenka. No a koukám, že to jsou teda asi jako poslední. To byla poslední otázka, se ještě podívám jinam, asi než tady, jestli tady toho není třeba víc. Už jsem si našla třeba nějak blbý otázky. Podívám se. Oblíbené jídlo tvého mazlíčka, pak tady je třeba... On sežere úplně všechno, ale raději má maso. Maso, piškotky, mlíčko. Klasika, no. No, bude se teda všechno. Předešlý mazlíčci. Dalších 20 koček. To byla Lilinka 1, Lilinka 2, Mikšíček, Tufíček, Čertík, Bertík, Micinka, Mourinka a tak dále. Bylo toho hodně, prostě já jsem taková kočičí maminka. No a koukám, že to je toho asi jako nejoblíbenější zvíře. Já fakt hledám jako takhle, každý má jiné otázky. Oblíbené zvíře. No asi teda nejradši kočky, no a takový ty mazlivý zvířátka. No. Kočky, psy? Asi. Rozhodně ne, ptáci. Ještě se podívám teda jinam.
Třeba tu něco bude. Podívám se. Třeba najdu ještě nějakou zajímavou otázku. Tak asi je konec. No. Já doufám, že vám vás video bavilo. Matý, pojď se ještě ukázat. Já ho vyšťouram jako. Takže tohle byl Matýsek, video bylo o něm, o něj bez něj. O něm bez něj. A já vám to ještě ukážu. Koště ty klasa třeba on umyko pojemko. Je to šest? Je to šest? Ty moje kuličko dlužďo. Jo? Tak jo. My se s vámi s Matýskem loučíme. A těšíme se u dalšího videa. Ahoj. Yes. Pobludo. Matý, ty hrozně líná, fuj.